Tak právě jsem na cestě do Horažďovic do Proudu a je to Amandy velký den, protože Amanda bude Proudem adoptovaná pro děti, který tam chodí na kroužky a tak dále. Mají tam takovou plazí místnost, kde mají jiný plazy taky, mají tam už červenou a tak dále. A potřebovali novou agamu, protože jejich agamák už je hodně starý. A říkali, že by si klidně vzali moc rádi Amandu, protože Amanda je hodně přátelská. I když má křivici na předních končetinách, tak je hrozně milá a hrozně fajn. To je rozhodli, že ji ode mě adoptujou, tak ji tam právě vezu. A ukážu vám krásný klip, jak tam vypadá a jak se Amanda zaviduje. Tak Amandu už máme v plazí místnosti. Je trochu vtipný, že se zrovna dneska svíká, takže vypadá tmavší než obvykle. Svíkali se jí dneska na nožičky, prostě se svíká, no. Ale je už v plazí místnosti, jak můžete vidět. A za chvilinku ji budeme dávat do jeho budoucího domečku, kde budeš bydlet. Jej, těší se. Těší se. Čekám, že... Na fotografiích můžete vidět, jak jsem vybavovala terárko pro naší Amandu. Využívala jsem věci, co měli v přírodovědné stanici připravený a prostě jsem je tam připravila, aby to tam měla pěkné a byla spokojená. Samozřejmě tam má všechno, co potřebuje, má tam vističku a tak dále. Domeček tam ale nemá, ale má spoustu místa, kam může zalíst dozadu a schovat se za květináč například. Pokud byste nějakého plaza chtěli adoptovat, mrkněte se na moje webové stránky, tam jsou všechny plazy, co jsou volní k adopci teďka. Vědění, je tam o nich základní info, mám tam teďka dva agamáky, bagra a piráta, taky můžete jít omrknout a třeba by u vás mohli najít jejich nový domov. A 11.9. budu na bazaru v Plzni a tam oni se mnou pojedou, takže se na ně tam můžete koukat osobně a třeba si je od tam teď rovnou odvést. Tak se tam na nás přijďte, když tak podívat, pokud máte čas a jste třeba poblíž. Nebo pokud naopak si nemůžete nadále nechávat svýho plaza, protože se stěhujete nebo úplně kvůli čemukoliv, tak se nebojte mě kontaktovat, mám tu ještě prostory, abych mohla přijmout když tak další plazy. A můžete mě kontaktovat přes můj e-mail, který je na mé webové stránce, kde mám i všechny informace ohledně adopce a přijímání plazů k adopci a tak dále. Tak Amanda je nyní ubytovaná. Hlasitý. Je tady ve svém novém teráriu. Má velikánský kytičku, rostlinku, kamínky, písek. Budeš spokojená? Co myslíš? Chce červa? Vem červíky. Tak co mám, dáš si červíky, hele? Ale co tady mám? Dobrou chuť. Myslím, že ty se tu budeš mít fajn. Co říkáš? Splýváš hrozně s tím pískem. A já vám velice děkuju za sledování mého videa. Doufám, že se vám video líbilo a pokud ano, budu velice ráda, když zanecháte like a pokud máte nějakou otázku, měli tam hodně komentář, já vám na ně odpovím. A samozřejmě všechny důležité odkazy mám v popisku videa, tak kdybyste cokoliv hledali, tak to najdete tam. A já vám velice děkuju za sledování a pokud mě ještě neodebírejte, tak tam hoďte ten odběr a mějte se hezky. Čau. Kůře. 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 Ty jsi kůře. Zlobíš kůře.